to pravda, ulice jsou poseté tvými bývalými kostymérkami. Někdy ses dostala až na 3 za týden. Prosím tě, neříkej mi, abych vypadnul, ano? Vypadni! Lidi je. Řekla jsem, že tě nechci nikdy v životě vidět. Vypadni, pole! To není moc přivětivé. Pro boha, za chvilku mám představení a po tvojí společnosti rozhodně netoužím. Vypadni! Pořád lepší, než kdyby si je splákla do zákonu. Ano, to by bylo plýtvání vodou. Herečky by nikdy neměly spát s režiséry, je to neprofesionální. Jak říká moje zkušenost, v kariéře ti to teda vůbec nepomůže. Lidie Martinová a důchod ve Švýcarsku, vždyť to je absurdní. Chci najít nový směr. A co je tohle za směr? Zalézt pod pezinu s nějakým starým prachatým páprdou z Curychu. Ze Ženevy, to starý páprda ze Ženevy. Ale co by to mu řekl Charles? Nic, nejspíš už spí. Ne, ten v noci nikdy nespí. Proboha, nikdo nepodvádí svou ženu s někým starším. Já tě nepodváděl. Ty neznáš hranice. Čertu to naše manželství nemohlo fungovat. Počkej, já mám představení, teda takhle, já mám snoubence. Zbohem, idiot.